Ahoj a vítejte u našeho offline streamu, ve kterém se podíváme na novou Yakuzu Infinite Wealth. Vítám vás tady já, Jakub, spolu se mnou tu je Šárka. Nazdar. A Yakuza vychází zítra, můžete si, teda v pátek, záleží, kdy se na to díváte samozřejmě, můžete si už teďka v tento moment u nás přečíst recenzi, ve které Yakuzu celkem vychvaluješ. Mm-hmm. A my se teda podíváme na to, co je nového. Teďka už jde vidět, že jsme na Havaji. Jsme na Havaji, ale ta hra teda nezačíná na Havaji, kdybyste jako chtěli rovnou naskočit na tuhletu surferskou vlnu, tak ne, musíte si dát takové to úvodní okénko, kde se řeší, co Ichiban a jeho parta dělali v mezičase potom, co skončila sedmička Yakuza Like a Dragon. Protože, aby se to nepletlo, tak tato série prodělala nedávno změnu názvu. Takže ty jsi sice řekl, že je to Yakuza Infinite Wealth, ale ve skutečnosti je to Like a Dragon Infinite Wealth, ale tak jako je to volně zaměnitelný, bych řekla v tuhletu chvíli. Jo. Vlastně jsou tady, nebo máme dvě dějové linky. Jedna je teda s Ichibanem na Havaji a druhá potom s Kiryuem v Japonsku. V podstatě v Ijinchu a v Kamurocho. Nicméně, jako já jsem teda načetla starší save, protože jsem si říkala, že jako nechci spoilovat moc, ale klidně pak můžem se mrknout ještě někam později. A v tenhle ten moment můžete vidět, že Kazuma je ještě pořád tady. Na Havaji. Mají pěkné slušivé havajské květované košilky. Ohozy. A žabky. Žabky musí být. Musí být, no. Dá se mezi těma skupinama přepínat libovolně, nebo to je vyloženě jako každá kapitola je pevně daná, že hraješ za... Je to příběhově daný s tím, že na začátku máš vlastně víceméně tuhle tu partu danou, než se do toho zamíchají další postavy. A potom se to v určitý moment rozdělí s tím, že tě ten příběh mezi něma přehazuje a vlastně takový to volný přepínání dostaneš až úplně po konci hry. Jo. Ale jako v každý partě jsou čtyři lidi a pak jako jich máš pět, potažmo šest, mezi kterými si můžeš vybírat, kdo jsou tví oblíbení lidé. Jo, ale oni nejsou asi jako ti náhradníci v úvozovkách, nejsou sdílení mezi těma skupinama. Ne, je tam prostě to opodstatnění, že jedna grupa je na Havaji, druhá grupa je, je v Japonsku a nemůžu jen tak sednout na letadlo a se přesunout. No. Tak, máme tady souboj. Máme tady první souboj. S nějakými gangstry, to je hodně teda divoké serpařské. Já jsem tady na začátku všem víceméně proházela ty jejich povolání, protože mě hrozně zajímalo, co jsou ty novinky, protože každá postava má vlastně danou třídu, potom zaměstnání. Je to teda tak, že se vrací jak některé povolání z té předchozí Yakuzy, tak přibývají i úplně nový, že jako tady je vlastně Erik, který je v základu taxikář, mlátí lidi, myslím, že je hlasákem, něčím takovým. Ale já jsem z něj udělala geodancera, což je prostě takový jako tradiční havajský tanečník, který jako už má trošku jiný hračky, stejně jako Kazuma je v základu prostě Ducks do Jimmy, který může přepínat mezi těma svými jako klasickýma třema postojema, ale tady jsem mě udělala filmového akčního, tady se jako Bruce Lee style. Bruce Lee style. Novinka, co se týče soubojů, kromě těch nových klas, je to, že už můžete vlastně se hýbat po tomhle tom kroužku s tím, že tam tady vyskakují v podstatě tyhle ty kontextové nabídky, že jako teďka můžeš přetáhnout touhletou lavicí, případně jako mám tady bonus, že jsem blízko, a nebo že můžu udělat tady s Erikem kombo, kdy se utočí oba najednou. Ještě on se teďka otáčí za mnou, ale že jako mohla bych ho majznout i z boku, ze zadu, ze zadu, za nějaký, ze zadu, no. A
Má to jakoby, no, protože ten kruh je celkem velký, takže to vypadá, že víceméně jako ke každému nepříteli sem, nebo můžeš mít nějaký bonus, ať už právě to kombo, nebo to nějaké pozicování, je to tak, nebo to je tam to, je to docela důležitý a plus jako, když si všimneš i té šipky, tak to znamená, kterým směrem ten nepřítel poletí, když na něj zaútočím. Jo, takže můžeš ho třeba... Že ho můžu přehrát v podstatě někomu dalšímu. Mm-hmm. To je celkem jako šikovné, asi zábavné ozvláštění, které ty souboje jakože nejsou nudné asi, ne? Je to tak, jakože tohle je ještě, tohle je myslím šestá kapitola, takže to není ani v polovině hry, ale pak jako později se s tím dá vyhrát fakt dobře. Mm-hmm. No a jsou tam některé quality of life změny, třeba že, co jsem četl, tak když jsi jako hodně naexpená, tak můžeš ty souboje řešit jako jedním tlačítkem nebo nějak zrychlovat, že jo? Jo, myslím, že až teďka skončí, já možná proskáču tu cutscenu, protože s tím jako nechci nikomu spoilovat příběh, tak tady myslím, že by měli zrovna běhat nepřátelé, co jsou o hodně slabší než já, tak si můžu ukázat. Mm. No a čím jsem se chtěl zeptat, jako, je to těžké, nebo je nutné jako grindit a fakt si jako promýšlet ty buildy, nebo se tím dá projít jako víceméně bez problémů, tak jak chceš? Mně přijde, že vlastně v té základní příběhové lince ani moc grindit nemusíš, s tím, že ty mise tě vlastně jako upozorněj, jaký bys zhruba měl mít level a jakou bys měl mít výbavu, protože tam výbava s takovýma hvězdičkama. Ti řeknu, jo, teď bys měl mít prostě level 40 a 5 hvězd, 50. ideálně, aby to nebylo moc těžké. Čekej, co to bylo? Jo, ale jsou tam právě pak i nepovinný dungeony, případně tady máme zrovna co je Sujimon, to si ještě vysvětlíme. A tam už jsou třeba party, co mají level 60, takže je to dost jako takový ten endgame obsah, ke kterým se můžeš později třeba vrátit, případně se jakoby nalevlit a už jako víc řešit ten build, protože různý protivníci jsou vlastně jako slabí nebo rezistentní vůči různým útokům. A pak už je potřeba nad tím i trošku víc přemýšlet. No, máme tady Sujimona, což je jedna z takových výraznějších miniher, která se úplně prostě očividně inspiruje v Pokémonech. A mně se hodně líbí, jak to teda jako zvládli zakomponovat do zbytku té hry, protože přesně takhle, když občas jako někoho porazíš na ulici, tak zůstane stát týpek a ty se s ním můžeš promluvit, můžeš mu dát dárek a pak ho, když on ten dárek přijme, tak ho můžeš naverbovat do té svojí skupinky. A samozřejmě... To je strašně intenz. Jo. Tady musíš prostě mačkat. Přesvědčit ho. Dávat komplimenty. A dobrý. Pak si teda můžem ukázat, jak probíhají tyhle ty souboje. Až najdu nějakou... To je celkem busy minimapa. Tohle je jenom to Honolulu. A je to docela velká mapa. Tady je bronzový trenér, tak půjdeme za bronzovým trenérem. Myslím, že už mám teda jako své sujimony výrazně víc nalevlené, takže to asi bude celkem, celkem jednoduchý, ale ukážem si, jak to funguje. Tak, jo, máš partu šesti sujimonů s různýma elementálníma... Jo, je to prostě klasický kámen, nůžky, papír a pak je tam ještě nějaký jakoby light a dark. S tím, že je tam i prostě protip vlevo dole, jak si byste náhodou zapomněli, co je zaučený, tak hra vám to připomene. Jo, tak to jsou... Jako týmovky, že to není jeden na jednoho. Ne. A ještě máš vlastně jako někoho v závoze. No, říkala jsem, že tady to bude asi docela jednoduchý, ale ještě tam naskočil tady jeden šášula. Špiček.
A mají ty stejný útoky, jako mají vlastně v těch soubojích na ulici, takže můžeš si prohodit přesto, abys měl ještě jednodušší. Tak, vyhráli jsme. Super. Easy. Ale je tam taková víc jako opět výzva ve formě takové ligy, kde už jako ty souboje jsou něco těžší. A na konci vlastně elitní, v vůzovkách elitní čtyřka. Jo, je tam s tím spojený docela dlouhý vedlejší quest, kde můžeš prostě ukázat všem, že jsi ten nejlepší trenér Sujimonu samozřejmě. A Sujimoni, to je teda, nebo respektive Pokémoni, je jedna z her, kterým se Like a Dragon inspiruje, ta další je potom Animal Crossing, což je vlastní ostrov. Dá se tam dostat v tenhle ten moment. Můžeme si počkej proběhnout městem, ale jezdí se tam z pláže. Další jako z četných aktivit, teďka budu, ne dobrý, ještě na mě nezaútočil, ale další z vedlejších aktivit, kterým se můžeš věnovat, je přátelení se s různými obyvateli Honolulu. Jako většinou to funguje tak, že na ně prostě jenom zamáváš, oni tě mají rádi. Ale jsou tam i třeba zvířátka, kterým můžeš krmit, nebo jsou tam postavy, kterým musíš přinést nějaký jako třeba konkrétní jídlo, na který mají strašnou chuť a tak. Jako co musím říct na první pohled, že to vypadá fakt hezky. Že ty hry světla, stínu a vlastně i modely postav se jim fakt povedly, což já, když jsem hrál vlastně Like a Dragon, ten předchozí, tak mi přišlo, že to zas tak dobře nevypadá, nebo respektive, že to není něco, co by se mělo oslavovat na tom, že má to víceméně funkční grafiku a vede to tou stylizací, ale tohle mi přijde jako o třídu lepší. No. Mně přijde, že vlastně už u toho Like a Dragon Gaiden, co vyšel, myslím, že v listopadu, tak udělali docela jako pokrok, že jsem si místo říkala, jo, to vypadá fakt hezky. Ta osmička mi přijde, že jako prostě 99% času vypadá super. Akorát teda, nevím, jestli to teďka bude vidět, ale přišlo mi, že zrovna ta voda je taková jako... už jsem viděla asi i hezčí vodu ve hrách. A jinak poprvé v sérii se tady dá plavat. A můžeš opět v rámci jedné z mnoha vedlejších aktivit tady sbírat odpadky a pak prostě je vyměňovat za budíky a pak jako za různý užitečný věci. Jo. Ale dobrý, jako plavat nutně nemusíme. Ale těch miniher je tady fakt jako velký množství, můžeš rozvážit jídlo, můžeš prostě používat takovou randící aplikaci, kde je to jakoby kvétéčko. A musíš karaoke, jako, předpokládám, že tam je taky... Karaoke je tam samozřejmě, jsou tam prostě tyhle ty klasiky typu mahjong a poker, blackjack a všechno možný, jakože moc nepřeháněli, když říkali, že jako se z toho dají vytěžit stovky hodin zábavy. Je tam nějaká alternativa k tomu, ke správě toho vlastního biznesu, jak bylo v Gaidenu? No, ke správě vlastního biznesu úplně ne, myslím si, že to právě supluje spíš ten Dondoko Island, protože tam krom toho, že těžíš různé suroviny, tak potom jakoby stavíš ten svůj resort, ale pak tam ještě k tomu začneš zvát postavy, které potkáváš v rámci toho příběhu nebo i volně ve městě a musíš je vlastně jako uspokojovat jako turisty. Je to teda režim, který se, ve kterém na rozdíl od zbytku města plyne den a noc. Prostě volně, že vždycky musíš... Jo, a ve městě to je svázané prostě s příběhem, kde se nacházíš. A že k tomu přepínání se taky vlastně dostaneš až úplně na závěr. Je to velmi přiznaná kopírka Animal Crossing, ten Dondoko Island. Prostě, ano, chytám hmyz. A je to jak v Animal Crossing, že máš vlastně omezený počet aktivit, které za jeden den můžeš dělat a pak musíš čekat do dalšího dne, nebo víceméně? Jo, akorát, že tady to není svázený s tím reálným časem, takže když prostě chceš
tadyhle jako nový hory odpadků a nový stromy a nový kameny, tak stačí spát. Takže nemusíš čekat reálných 24 hodin. Takže klidně jako v momentě, kdy si to odemkneš, tak můžeš na tom ostrově strávit nepřerušeně 50 hodin a věnovat se jenom tomu vlastně. Je to tak. To je hodně jako ambiciozní, no. No, já možná potom naloudu ten svůj pozdější save, protože tady jako z toho moc postaveného nemám. Trailer park. Vlastně, no, já jsem tady vyčistila tohleto náměstíčko, postavila jsem tady jeden food truck, ale to vlastně můžu asi udělat rovnou, že se mrknu na ten... Doufám, že jsem si to uložila v tom momentu, kdy mám už vypeplanej svůj ostrov. Si nejsem úplně jistá. No a jako jedno samozřejmě z velkých témat nebo takových váhání pro lidi, kteří těch předchozích 7 dílů nehráli a tohle z toho si třeba vyhlídli, že by je to mohlo bavit a mohla by to být jejich první hra, se kterou do série Yakuza naskočí, je jestli je nutné znát, jako jestli tohle z toho může být ten první díl, nebo je nutné si nějak zjišťovat příběh, hrát ty předchozí, co si o tom myslíš? No, za mě zrovna ta osmička asi není úplně ideální vstupní moment, že doporučovala bych z hlediska příběhu aspoň tu sedmičku předtím. Mm-hmm. Jakože určitě není nutný hrát všech předchozích 7 Yakuz, ale jako je tam nějaký příběhový shrnutí, ale zase vlastně to hraní za Kazumu je takový hodně nostalgický a vzpomínkový, takže... Jako, je to samozřejmě část obsahu, která se dá do určitý míry ignorovat, ale že jako na to, abyste si to naplno užili, tak je potřeba do toho být trošku investovaný. Ale zase jako, už nejsem v té pozici, že bych tu sérii vůbec neznala, takže možná jako někdo řekne, že naopak jako to všechno přesně pochopil. No, tady už tak mám už teda svůj resort, kde už jsou i několika patrové budovy. A nějaký bezdomovec ve stanu. Ne, to je základní ubytování, který já jsem potom nepředělala. Že jsem si říkala, že... protože jsem jako byla trošku v časovém presu, tak jasný. Jsem si říkala, že jako si ten ostrůvek upravím potom. Jo, můžeme si to ukázat ve dne, to je možná docela dobrý nápad. Tak. No a myslíš si, jako podle toho, jak se vyvinul ten příběh, že bude 9? Jo. Jako končí to takovým lehkým cliffhangerem, ze kterého ale je jasný, že můžou do té 9 vklouznout velmi jednoduše. Vždycky tady na začátku dalšího Dondoko dne je takový briefing, kdy se buď řeší, jakoby kdo novej na ten ostrov může přijet, koho tam můžeš ubytovat, případně jak se ty lidi mají, a případně jsou tam vlastně tyhle ty jakoby i takový příběhový momenty. Jo, že vás užuje nějaká příšera. Je to tak. Ano, podezřelý stíny ve vodě nebo na tvojí Dondoko farmu, kde můžeš vlastně zaměstnávat ty svoje Sujimony, takže útočí medvědi a ty musíš v Sujimoní bitvě porazit medvědy. Aha. Je to fakt jako hrozně příjemně svázaný všechno se vším a že i když jako tady strávíš třeba těch 20 hodin, tak máš pocit, že získáš i něco pro tu... Jo, pro tu, že to není jakoby odtržené od sebe. No, není to odtržený. Což je jako zase fajn, že to tak nějak přirozeně tím pádem nutí zkoušet nebo aspoň trochu se věnovat všem aktivitám a nejsou to prostě vytržené z kontextu nějaké jako minihry. Je to tak. Což často v podobných hrách bývá, no. Teď jsem dostala vynadáno, že jsem včera nestihla zlikvidovat ty medvědy. A jsou tady dva úplně šílení maskoti. A já jsem teda postavila na počest infekce medvědy. Invaze medvědů. Postavila sochu, jo. Postavila jsem jim sochu. Pomáteční. A tady mám teda své turisty, které můžeš zdravit a taky můžeš
věnovat suvenýry, že pak začneš i vyrábět suvenýry z těch věcí, co nacházíš na ostrově. Seashell bikiny. Je tam prostě všecko. Jo. Myslím, že si můžeme ještě ukázat ten japonský kousek. Mm-hmm. Nebo jako, můžu i rybařit, jako, já můžu jo. dělat, co chci tady. Cokoliv. Ha, tak můžeme se podívat třeba na nějakou minihru ještě, co je podle mě taková jako nejstřeštěnější nebo nejzábavnější minihra? Nejstřeštěnější? To asi bude to crazy eat, člověče. Jo, to rozvážení jídla. To rozvážení jídla, mi přijde takový asi vypadalo, nejvíc že to je crazy. Hodně divoké, no. Že to je asi nejvíc crazy. A ono předpokládám, že jako v jiný, nebo minimálně jako v tom guidenu, že jako humorem a takovýma jako pošahanýma scénama se tam vůbec nešetří. Ne, to ne. A to Crazy Easy je úplně na schvál, jakby strašně, strašně přepálený. Mm. Já hlavně jsem zjistila, že tady neumím moc jezdit na kole, protože ty, abys měl co nejvyšší dížka, tak musíš dělat crazy triky a mě prostě i čiban vždycky spadne z toho kola, takže nejsem úplně skvělá. Jo, teď jsem ho zrovna pozvala ještě na svůj ostrov. Super, můžeš přijet, ale já chci vozit jídlo, kámo. Tak. No, nebyly tam všude Ačka? Dobře. No nebyly, no. Ty neskáčeš. No, vidíš. To byla stylovka. Já vím, proč neskáču. S tím ještě japonským přízvukem. Právě. Good day, Mary. Good day, Mary. Takové tradiční jako havajské jídlo, burgery a pizza. A sushi. Super jump crazy. No. Tak to je boží. Že to tak hra. Jako vystihuje prostě. Mm. celou i postavu Ichibana vlastně, no. Mhm. Jo. Je to náš oblíbený dobrotivý idiot. No a vlastně to nebudu říkat, kolik jsi tomu dal v recenzi, to si když tak samozřejmě u nás přečtěte, ale jako vypadá to, že to je jako ambiciózní a že v podstatě, nebo co byly třeba věci, které by si zasloužily vylepšit, nebo které tě zklamaly, jestli to není příliš silné slovo? Jako asi ne zklamaly, ale přijde mi, že třeba ten hlavní příběh oproti ostatním dílům není tak, jak to říct, prostě vtahující, že jako hlavně na Havaji je toho tak hrozně moc dělat, že kolikrát zapomeneš, že vlastně jako je nějaký problém, co bys měl řešit. A že jako, ne, že by ten zbylej obsah byl vata, to právě vůbec, ale že ta hlavní příběhová linka, na kterou je ale vázaná spousta věcí, co se ti odemykají postupně, takže je trošku slabší. Ne? Jo, že to je prostě jako rozmělněné tím, jo. Kolik toho obsahu a kolik těch aktivit tam jo, je. Jo, plus hlavně ta část s Kiryuem hrozně vsází na to, že jsi právě jako hrál ty předchozí díly. A jako na jednu stranu chápu, že je to přesně ten hrdina, kterýho si fanoušci by mohli zpátky, ano. Ale že jako to topení se v minulosti už je občas trošku nadbytečný. Mm-hmm. Že jako se s ním tak hezky rozloučili v té šestce, pak vlastně jako měl i ten vlastní spin-off a už jako... Jo, jakože už by se mu mělo dát dva, ale možná nehoda. A jako nějak důstojně se s tím rozloučit, jo. Že to trochu působí ždímání a hraní na nostalgickou strunu. Tak. Už se vůbec nedělám jako samozřejmě jako u jakéhokoliv gameplay streamu ono komentovat a hrát něco nějak jako dobře je docela obtížné. Je to tak.
Ale už mám Bčko i navzdory tomu, že se moc nesoustředím, takže... Tak to by mě zajímalo, jak jsi to jako hrál, když se na to soustředila a měla z Dčko. Pěkně bej! Všichni vědí, že novináře neumí hrát. Jo, no, ano. No, já jsem vůbec nesledovala tu mapu, takže teďka tady tak jako prokroužím. Úplně. Tady jsi už byla podle. No, byla, no. Zlí hasiči. Krupiči trávníků. Stíneš Ačko? Asi ne. Pojď. 10 vteřin. To dám. Zase dostanu. Jo, je tam Ačko. Tak, no, tak. Tak nejsem tak hrozná. Jako Sko nemám, no, ale co se dá dělat? On to zvládne sám. No, jasně. Tak, tady a krom peněz, teda, které s tím vyděláš, má tohle, to se přenáší jak třeba do toho hlavního hraní? Za A si Ichiban opět levluje svoji osobnost, že pak se s tebou baví víc lidí a plynou z toho nějaký další výhody. Tady jsou challenge, kterých je opět prostě strašně moc. Je to jak z prozkoumávání, tak z boje, tak z všemožných miniher. A pak vlastně tady máš vypsaný, jaký bonusy ti přinášejí statistiky. Co jsem to chtěla? Jo, chtěla jsem se podívat na Kazumu. Tak. Trochu změna prostředí. Mm-hmm. Jsou jakoby atmosférou nebo vyzněním ty dvě příběhové linky výrazně odlišné, protože ten Hawaii je takový jako, že barevný, střeštěný hodně tím, že Ichiban je hlavní hrdina a tohle, co bych čekal, že bude třeba vážnější. Jo, a vlastně se to docela pojí i s tím, co jako vlastně v tom příběhu probíhá. Mm-hmm. Byť teda je to stejně jako u všech jakus, že ta hlavní příběhová linka se bere docela dost vážně a vlastně jako ty střeštěné věci jsou primárně v těch vedlejších aktivitách, ale určitě jakoby to, že Ichiban hledá svoji mámu, tak je oproti tomu, co řeší Kiryu, takový vlastně hi-ha. Mm-hmm. Tak tady důvěrně známá mapa pro všechny, kdo hráli Gaiden. Můžeme jít do klubu, nebo můžeme jít sázet peníze, nebo můžeme do dalšího klubu. Kde je tady karaoke? Já už jsem zapomněla, kde je karaoke. Ale můžu si pomoct tímto seznamem. Nebo tady možná, že by mu nedali karaoke? Jako to karaoke bylo vždycky, já jsem u toho trochu skřípal zubama. Trpíš u toho, no, protože to je jako docela jako cringy, ale což jako na schvál samozřejmě. Jo, to rozhodně. Oni mu fakt nedali karaoke. Ne, vlastně jo, já jsem hlupáček, který se karaoke přece zpívá v Survive Baru. Dobrý. Zde koukám, že mají dokonce i oddělenou měnu, že tady se platí jenom a na Havaji se platí v dolarech, ale myslím, že si to můžeš sjednotit. Můžeš si to měnit. To je jako příjemný detail takový. A tady si můžete všimnout, že mám partie staré známé. A ta vlastně hratelná předtím nebyla, že je to ta třetí úplně nová postava, jinak jsou tam víceméně všichni z Like a Dragon. Jo, je tam ten bezdomovec, je tam, který nevím, jak se jmenuje. Namba. Je tam Namba, je tam detektiv Adachi, je tady Saeko. Pak vlastně v té druhé partě na Havaji je i Johnny. Takový ten bělovlasej korejec. Tak, zpíváme si, hele. Bez toho prostě nemůže být z jakoby. Ale můžeš si vybrat písničku. Jo. Jakoby Bakamitai Dobře. Je prostě klasa. Dobře, tak jsem si vybral Bakamitai. Ne, můžeš si vybrat něco jiného, jestli si chceš vybrat něco jiného. Trpět budeš u všeho. Je tam nějaká... víš co, dej tam nějakou anglickou. Čekej, čověče, já nevím, jestli oni zpívají.
myslím, že nebudu zpívat. Budu zpívat, jsem chtěl trochu prověřit jako jejich angličtinu, ale... Myslím, že zpívají dobře, česky. Dobře, tak dej tam Baka mi tady. Dobře, tak dáme Baka mi tady. Se ukáže, jak jsem špatná, ještě v rytmických hrách. Jo. To musím říct, že v Ishinu byly úplně skvělý tyhle ty karaoke pasáže. Já to ještě hlavně jako prd slyším, takže... Heat Mode. Mhm. Davy Sheely. Jeden člověk zatleskal. Sorry, jsem tě. Jo, trošku. Sayonara. Ty dramatický scény zatím jsou fakt jako boží. Přestože ta hudba mě většinou nechává chladnout, tak ty scénky k tomu jsou úplně top. Jako to jsme se právě z okolností, že bavili včera během Fight Clubu, který byl o japonských RPGčkách a že často jako umí velice dobře bilancovat mezi vážností a celkem drastickýma a dramatickýma věcma v příběhu a prostě tady tímhle s tím, že? Nebo jo, jako tím vlastně takovým bizárkem. Japonským bizárkem, no. Že je to prostě jako taková ta scéna z Final Fantasy 7 s tím kabaretem, že jako na jednu stranu tam řešíš úplně jako šílený environmentální pogrom a na druhou stranu... A obchod s bílým masem a na druhou stranu se tam klam. Musíš převlíknout za hoku a udělat jako taneční scénku s včelkama, no. Takže jo, rozhodně. Co si ještě chceme ukázat? Můžeme zkusit nějaký souboj, jestli Kiryu předpokládám, že bude mít jako taky jako odlišný Já si styl. Říkám, že možná vlastně ho přepnu na toho hrdinu, co je v základu. Mm-hmm. Protože tady myslím, že taky má nebo jako nějakýho desperáda. Mě ještě ale to bude asi v tom Honolulu, protože celkem a nevím, jestli to je content, jako na který teďka třeba tenhle ten save je připravený, ale mě třeba zaujal, že tam je i roguelike mod. Jo, to je i tady a myslím, že si to můžeme normálně poslat. Je to jako zase plnohodnotná část hry, do které můžeš utopit prostě 10-20 hodin, jak bylo třeba DLCčko v God of War a podobně. To zase úplně asi. Jakože není to tak propracovaný, je to prostě... primárně určený k tomu, aby ses vylevloval a pak teda v té finální fázi k tomu, abys prověřil své bojové schopnosti, řekněme. Obsah. Ale každý má teda svůj ten dungeon. Myslím, že teda jeden je ještě v nějakém DLCčku, v nějaký té premiové edici. Což teda taky se hodí připomenout s takovou spíš jako nemilou věc, že základní edice nemá New Game Plus a je prostě jenom v těch dvou dražších. Nebo respektive ta základní edice se dá, myslím, je nějaký pack, kterým se dá dokoupit součást nějakého myslím, hero packu. Že to je jako být ale je každopádně za paywallem, což já nevím, jako kolik lidí třeba v Evropě samozřejmě má v plánu to hrát na New Game Plus a dohrát několikrát. Je to samozřejmě velice relevantní, ale stejně tak je relevantní, že prostě to, co bývá zdarma, často součástí nějakého updateu nebo už v základu té hry, Sega dala za paywall, což není úplně jako košer. Jako není to zdaleka standard, takže prostě není, jako
nelíbí si moc to, tenhle ten přístup. Protože ono samozřejmě může to být nerelevantní, irelevantní to může být a samozřejmě, že jako kolik procent lidí to využije a na druhou stranu to, že se něco zavádí, že můžou si toho chytnout jiné firmy a právě. Je to takový jako špatný precedens. Plus jako pak samozřejmě je relevantní argument, jestli jako je fér dávat vystřižený obsah, co by jako měl být součástí základní hry, ale zase jako je spousta herců v New Game Plus nemají vůbec. No, ale to je fakt na každém, za co chce utrácet svoje peníze a... Že si vždycky myslím, že vlastně jako v hodnocení her by se ta cena promítat neměla, protože je jako proměnlivá v čase, no. No. Jo, ale... Ale jako je hodně dobrý na to upozornit. Ano, byly doby, kdy mikrotransakce byly vyloženě bizár, ale právě díky tomu, že asi odpor byl příliš malý, tak teďka jsou každé druhé hře. Mám pocit, že jako lidi si to tím pádem asi kupujou, když se jim to doplatí, takže... Jo, jako, to... Neplačte sami, jste si to zavěděli. Já vlastně jsem někde četl, že nějaký bývalý vývojář Blizzardu, teďka trochu off topicu, ale říkal, že vlastně první mount nebo mikrotransakce ve WoWku, což byl nějaký mount za $15, viděl víc než celý StarCraft 2. Což jako dává jasný signál, že... Přesně, jako... A taky... Když to nechcete, tak si to nekupujte, no. Slavný Horse Armor v Oblivionu bylo taky jako jedno z jejich nejvýdělečnějších. Že bylo vlastně jako úplně to první, ne? No, ano. Do té doby to nikdo nedělal. Přesně. Ale taky to vydělalo strašné prachy, takže... Volíte svýma peněženkama. Je to tak. Tak, čili tohle je nějaké podzemí rozdělené na místnosti, v každé místnosti jsou nějaké souboje? Ne, mě souboj, občas se tam naopak odměna. Jako narazíš na místnost plnou věciček. A to jsou, jaké jsou třeba ty odměny, protože jo, předpokládám, že equipment, nebo tam začínáš bez výbavy a postupně ji získáváš? Ne, tu výbavu si normálně přineseš zvenku, ale občas tam právě najdeš nějaký zajímavý věci, které se ti hodí, případně pak jako léčí předměty a taky materiály na to, aby ses vylepšoval zbraně, nebo vlastně vyráběl nový zbraně, což taky je věc, co už v tý sedmičce jsem byla a tady je to hodně podobný styl. To ale koukám, že ti dávají celkem pokoušku. No a já hlavně v této partě si myslím, že teďka nemám moc healera, no. Takže, ale ten Shaolo nám možná něco uvaří. On totiž, totiž si nepamatuju, jestli v té sedmičce už nějak bylo, ale že on tady vlastně má svůj restauraci, takže dělá zbytku party dimsum. A je to i zmíněný v nějakých těch konverzacích, že jako musí někdy jít k němu do restaurace, že jim jako udělá to správný čínský jídlo. To je jako super, že, nebo to se mi i u Gaidenu líbilo, že vlastně i během tady toho tahového souboje ti to tam dává ty různé QTEčka, takže ty si jako pořád neustále engage, tam musíš dávat pozor, co se na té obrazovce odehrává, byť by si mohla jako, že jo, navolit příkazy a... Je to tak, není to pasivní, že vlastně, on, když se podíváš tady taky vlevo dolů, tak já můžu zapnout auto. To, že budou to dělat automaticky, ale stejně i tehdy musím ty prompty vlastně mačkat. To bych asi udělala zrovna taky, ale... A dokonce tam je Be Adaptable, což je, co to znamená? Že můžu nastavit, jak se mají chovat. Jo, a jestli nešetřit SPčka, útočit jenom normálníma útokama. Tím, že ty NPS ty tady dobíjí tím, že používáš ty normální útoky, případně těma předmětama. To je docela fajn a jsem celkem rád, že
tady tenhle trend, jakoby, no, to není zjednodušování, ale je to prostě šetří to čas. Mm-hmm. A že se postupně do tohohle toho typu her dostává, protože jako třeba grindění a taková ta bezmyšlenkovitá zábava mě dost od japonských RPGček docela odrazuje. No. Já prostě si pamatuju, jak v té sedmičce jsem došla do toho bodu, kdy jsem se musela vrátit třeba o 2 hodiny zpátky do města, protože tam byl souboj, co jsem jako neměla šanci zvládnout. Pak jsem prostě 5 hodin grandila v aréně, abych mohla pokračovat dál v příběhu, no. Jako taky mi to úplně nevyhovuje. Dá se to tady? Jo, no, tak můžem do dalšího patra. Já teda většinou to hraju, takže prozkoumám fakt celý to patro. Jasně, jasně. Ale ať si toho ukážem víc. Plus ještě teda to, že si vlastně seznamuješ celou tou svojí partou a taky to děláš jako x různýma způsobama, že můžete spolu bojovat, můžete spolu třeba jíst, z čehož máš taky další bonusy a konverzace. Znamou popíjet a pak vlastně se s nima ještě sejdeš v tom survive baru, ale vždycky ti to dá nějaký ty bonusy do těch soubojů. Mm-hmm. Že vlastně ze začátku, když se ještě moc neznají, tak nedělají takový ty navazující útoky. Jo, jo. To jsme tam mohli vidět, že jako, tam plivali nějaký ten alkohol, ohnivý dech. Takže to je společný. Tomu. A pak ještě vlastně plníš tady tohleto bingo a to děláš tím způsobem, že běháš po městě a zase jsou tam takový ty konverzace, které se objeví vždycky jako na určitém místě. Vlastně popovídají, takže se o nich něco víc dozvíš a ještě dostaneš vlastně bonus do tohohle. Takže všechno souvisí se vším a všechno vlastně ta hra docela jako hezky odměňuje. No. To je jako super. No. Jako lidi, co mají rádi příběhový fluff, tak... Jo, to musím říct, že jsem jak celkem impressed, jednak nejen tím, co všechno může dělat, ale jakoby, jak je to provázané a jak kolik je tady systém, že jako myslím si, že minmaxeři se v tom vyžijou. To rozhodně. Já hlavně jsem vůbec fakt jako nedělala nějaký ten optimální build, jsem v určitý moment už jenom levelovala to, co jsem měla, protože jsem si říkala, jo, pak přesně přijde nějaký šílený boss fight a já budu muset, nebo zjistím, že jsem si ty postavy vlastně stavila celou dobu špatně, no. Má to nějaké obtížnosti? Myslím, že ne právě. Ale jsou tam nějaký takový, a opět si myslím, že to je taková ta jako paywallová věc, že jsou tam vychovače, co si můžeš koupit. Plus teda ještě občas, já teďka nemůžu do předmětu, tak až skončí tenhle souboj, ale že nacházíš i ty sám různý předměty, ty se ti jakoby zvedají ty statistiky permanentně, že jakoby tady dostaneš level za tohle a tohle. A tam je přesně jako ten to mikrotransakční peklo, ale já jsem to nekupovala. Jasně no. Jako zase argument je, že hele, když to člověk nemusí používat, tak vlastně k čemu to tam je, že to je vyloženě jako čistě dobrovolné. Svého času Shadow of War, nebo jsem tam měl, když jsi musel nakoupit bedny s orkama, abys jako tu hru vůbec mohl dohrát. To vůbec. Na druhé straně, jako pokud hra nabízí urychlovače čehokoliv, nebo různé boostry, tak to znamená, že jako je nadizajnovaná tak, aby tě zdržovala, nebo aby to trošičku jako nutilo k tomu nad tím přemýšlet. A tak zase to jsou takové věci, co si koupíš, abys nemusel hrát tu hru, takže... Což je jako celkem kontraproduktivní, že? Proč chceš si kupovat... Chceš utrácet víc peněz za to, abys nemusela hrát, to je zvláštní, no. Ale... Takže tohle všechno jsem jako vlastně našla ve městě a nic jsem nekoupila. Jo. A šetřím si to, protože čím jakoby vyšší level máš, tím to roste pomalej, takže jsem si říkala, no tak až budu prostě na 97, tak si tady dám to. A je to pak takové, šetřím si to na horší časy a potom dohrájí hru. Jo, a pak ty horší časy nikdy nepřijdou a ty prostě končíš s levelem 50 a máš inventář plnou věcí, co jsi jako šetřil. No.
Ale tak to už je zas můj problém. Myslím, že bych si měla dát nějaký herní předsevzetí, že prostě ty jako consumables budu reálně konzumovat. No. Jo. Tyjo, ale fakt jako vypadá to fakt dobře, asi nemůžu pomoct, ale i ty animace, fakt, jako modely postav, které už jsem zmiňoval. Určitě jo, jo. Protože v těch obrázku to tak nevypadalo, ale z trailerů. A že v původních jakozách jsem si říkala, že vlastně ty animace jako nejsou nic moc, že jako vlastně v těch soubojích spicy záběr. Cukaný. Protože ona je šéfka tý Geomi Jewel a to je ta spoiler pro sedmičku, protože se spojila vlastně ta korejská a čínská mafie v jeden celek a ona je teďka vede v obě, no. Badass boss. Je to prostě spoilerka. To je nějaké jako nějaký tohle je speciální úzok. Overdrive něco. God damn. Message received, paní. A to je teda tady boss fight, předpokládám. Ne, tohle je prostě další skupinka. Aha, ale že tam je ten health bar nahoře. No, to je, myslím, že konkrétně nepřijde, když mám zamířenýho. Ale každý má nějaký prostě unikátní útok. A pak je nejlepší, když to přeskočíš a zjistíš, že jim to ubralo takhle. Maličko. To je epický 20 vteřinová animace. Jako vědí, proč jdou přeskakovat. Jo. Uhnul. Hajzlu. Akorát ten pán se jmenuje jinak, než ten ne, halb, se jmenuje Twisted Mind Heal. Protože opět všichni mají vlastně ten jo, typ. Jo, jakoby, a, jo, jo, a pak mají identity. Normální jméno. Jako vydrží, ale otázka je, jestli s tím může něco dělat. Protože jedna proti čtyřem. Jenom to bude další. Jenom si prodlužuje utrpení. Dělá se to jenom horší. No a celkově, že jo, protože ty ses na Infinite World docela těšila. Mm-hmm. Splnilo to tvoje očekávání, bylo to, co jsi chtěla? Jako víceméně určitě, že je to prostě další tahovější Yakuza a já jsem si jako Ichibana strašně v té sedmičce oblíbila, takže jo, je to super. To máme poměrně jako silný start roku, protože byl že jo, i povedený Prince of Persia. Je to tak. Teďka Yakuza. Zároveň se teda těším na další japonský Final Fantasy. Protože Final Fantasy už je za rohem. Videa! Tohle do té doby neudělali, protože některý nepřátelé se teďka aktivně brání. A musíš na ně použít speciální skill, který tenhle ten štít jakoby ničí a já přesně na těchto těch dvou postavách nemám žádnej. Takže musíme počkat až, no dobrý, tak grapple. Nepříjemná rána na Solar. To je takové vtipné, jak kolem sebe cpitají, se někdo rozhodne dát tomu druhému nakládačku. Víš, to je prostě strategická výhoda. Tak to je starý trik, to už jsme viděli. To už jsme viděli, no. Myslím si něco. Co tam máš dál? To bylo nesportovní. Ale oni taky nehrajou fair. Tohle bylo 100% nesportovní. Je to pravděpodobně i nelegální. Zajímalo, co nám babi je za driáky, že?
Tak je to bývalý bezdomovec, takže to možná nechceš vědět. Tohle myslím, že měl už v minulém díle. Je, to trvá strašně dlouho. Tady s týpečkem. Tak doufám, že ta, no, že ta odměna aspoň potom bude stát za to. Tak se prosím trefte. Tak. Kudla dozad. Ale dobrý, mám nového Sujimuna do svého Sujidexu, takže... Kolik jich tam je? Docela dost, počkej. Myslím, že třeba kolem 200. Ty jo. Jako čekal bych stovku třeba. No. Je jich 10-150, ne? Jo, ale ještě někde... vlastně, myslím, že ne všichni nepřátelé, co tam jsou, tak jsou v tom Suji Dexu. A že ten celkový počet typů nepřátel je ještě větší, ale já se teďka nejsem jistá, jak se k tomu proklikat, ale fakt jako je jich tam dost a jsou v těch druzích nepřátel jako strašně kreativní. Jo. Pořád je to teda ten styl, že jako Ichiban má pocit, že žije v RPGčku, takže ty, co vypadají relativně normálně, tak se pak promění v různý druhý bestii. No, já myslím, že jsme toho ukázali hodně, samozřejmě nechcem vyspoilovat všechno, takže to ani nemůžem vlastně, nemám, bychom tady měli jako 6-hodinové video. A takže to je Like a Dragon Infinite Wealth za nás tip, nebo respektive za tebe jako rozhodně tip asi, že? Jo. Určitě posun zase významný v sérii a jestli jste nehráli Like a Dragon Gaiden, tak si ho dejte. V přípravě určitě a recenzi najdete u nás na webu. No a záleží, kdy se na to díváte, ale nejspíš bude ještě video s Pavlem a s Tekkenem zřejmě. Takže tolik tento týden. Celkem plodný na japonské hry. Začátky roku bývají unile, ale letos ne. Drží to tempo z loňského roku. Tak jo, díky moc, že jste se dívali a mějte se. Čau.